Ahoj lidi, já jsem Denda a dnes zahrajeme další Shake and Fidget Private číslo 3, díl teda 3. Mě tak baví jiného panáčka, jako takhle klikněte, já jsem se ho změnil. A za chvilku budeme oslavovat 400 level a proklikáme nějaké věci, protože to mám strašně slabý. Jinak rovnou dáme tu 400. Dáme 404, jupi, yeah! Takže teď si dáme ještě za 30 milionů si dáme ještě jeden. Koukej, jsme 404. Takže nás to vyhodí, skvělý. Ach jo. Jo, konečně, takže dáme... Co? Co? Jdi pryč. To chci přetočit. Jo, dobrý. Tak. A 404 a jsme 413, takže my si rovnou jdeme do obchoda. Tady to vyházíme. Jinak mám 878 milionů. A já už to nesnáším normálně. Už mi to štve. Spadni. Dobrý. Takže protočíme. 630? No, tak my jsme už větší level. 630, tak tohle koupím. Tohle koupím za našeho mága. Kolik má tohle? 600, no tak to bude taky dobrý. Edku určitě už musíme mít. 600, to jsou všechno tak starý. Takže my to jdeme prohodit. Tak. 627. 616. Ne, tyhle boty. 629. No, tak to. To už nám tolik nevadí. Proklikneme se naposled. My bychom potřebovali... Jo. No, to je dobrý. Píme. Rukavice potřebujeme taky. Rovnou prodáme. Koupíme. Půjdeme do podzemí. Jinak potřebujeme, já mám už ztracám webné Wi-Fi. To se štve. Vidíte mě, co už mám načetlý, tak to mi načte. Jinak mi potřebujeme tyhle. 1, 2, 3. O, kosa! Ale pak k ničemu. O co 600? Jo, tak to je lepší. Tak, protočíme dál. Rukavice 623. Ale ne, tu už máme jasně. Prstínek potřebujeme. Yes, nemáme. To 630. Ne, taky jen se... Počkejte, nějaký baglí. Jaký baglí.
To bylo vždycky len na tomhle, ne. Jinak to točíme na opasek. Nic nebude, takže se podíváme na čarovnýho. No. Že to vypadá na té soslaví epiky. Teď nám padne něco dobrýho. 634. To úplně dobrý. Jsme mohli sundávat i arény. Natáčíme 5 minut. A tady je 538, 626. A ještě náhrdelník. A to je blbý. Tako blbý. To by mohlo být už 616, tak to koupíme. Kup se. A to máme prachy. Stenda našetřil. Jinak my jsme byli 260, no, víc než, udělali jsme hodně levelů, tohle si koupím na sebe. Tak, tohle si koupím ještě na sebe. A co? Já si koupím na sebe. Tak. Nestačí, teda zkusíme teď, jestli půjde záchod. Tak jo. Nechám Adam splachovat. Tak, dáme si to. Yes. To bude trošku. Takže my si prohodíme mák. Si hodíme tohle. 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 Ještě zbraň ti tam lepší. Tyjo. Vete. Bagnu. A to jsem to bagnu. Ok, tady máš kukida, budem říkat, jo? Ještě nebyli zprostí. A schválně, mohli bychom už dát toho blbýho perníka, harníka. Level 200 a já jsem o 200 level víc než on. Na 8 minut. A už máme slabou baterii. Asi se z toho poblázníme. Bučin, jo. V a no s. Co? Taky bude teď píšu. 11. Vance 11. Kecám, takovýhle heslo není. Tak to zkuste, no ale. Tak už dělej, jo, konečně, jubi. Yes, konečně, tak zkusíme si. Co? Co? My jsme to dali? Počkejte, že teď to jako půjde zase. To neplatí, to takhle nechci. Mě takhle nebaví jinak. To mě jinak nebaví.
Hej, buči, hej, what's up, man, what the... Teď mám dobrý heslo, tak drž hubu. Do prdele, drž hubu. Ty vole, neštěkej furt. Bučinko. Já vím, že tam je venku nějaký pes. Co? Hej, mě hackli nebo co? Buči. No, teď jsem to napsal správně, no. A teď jsem to dal, no boží, hustý. Tak jdeme na dalšího. To taky dáme. Tak zase znova spadne. O, bacha. Wow, vyhráli jsme. Já tohle fakt nebudu dělat. Zkusíme si trofnout na tornádo tady ještě. Zkusíme. Ne, už končíme video. Dáme si posledního. Takže lidi, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like a doufám, že tohle blbýho Teddy Beara zničíme. A pojď! Dobrý, critical. A jdem na... A co? Arena. Aha, já myslím, že to mám v češtině už. Takže my si dáme tohohle chlapíka. Ne, ten je moc... Tohle je ten největší level, takže jdem na něj. Takže skočím. Zkusíme nějakého lepšího. Třeba takový 4... No, takže čau. Teď like, odběrač.